Čau, tak vás zdravím tady z Norska. Máme tady krásný irský počasí. Akorát to má jediný háček, že nejsme v Irsku. Je tu všude spousta sněhu ještě. Pomalu to taje. Včera bylo nějakých 12 stupňů sluníčko a dneska je 1, 2 a prší. Všude je za náma tající sníh. Nic moc, žádná sláva. Se tady schovávám tady u našich ptáků emáků. Jsou fajn, jsou to takový napůl slepice, napůl holuby. Trošku se bojí, ale někdy jsou chytřejší než koně, mi to přijde. No, tady máme krásný fjordy. Oni teda moc nejsou vidět tam nahoře. Jak začíná ta mlha, tak přesně tam, kde není nic vidět, tak tam jsou fjordy. Tak snad někdy v příště v lepším počasí. Tak, tady vám chci ještě ukázat naší vždy bojovně naladěnou krávu Kláru. Je to skotský náhorní skot. Hezká, krásná, černá, dlouhosrstá. Vypadá jako zmoklej čert. Ačkoliv vypadá relativně nebezpečně, tak je vždycky hodná. Až na výjimky teda. Ale pro kousek se vždycky uhne a udělá nějakou dobrou věc. Viď? No jo, tak už jdeme se žrát.